113, New Moon už také zaveden, zbývají 12 Waste No Time a číslo 15 Fabrian Erste. Koně v boxech. Tak ještě vycouval Fabrian Erste, ještě není všechno v pořádku. Teď už by měli koně připraveni a v tomto okamžiku byl šestý doskvík dnešního programu. Cena Nagano Golda, cena třetí kategorie na 1800 metrů odstartován. Po startu jde do vedení Last Chance společně se San Gorenzem na třetí pozici, začíná doskvík Kissy Sturm, vedle něj potom Lord Wild, dále Waste No Time a také favoritka Eagle Babe. Dále ve středu pole pokračují vnějškem cválající New Moon, dále je tam na bariéře Baby Summer, vedle ní potom Lady Go, dále pak následuje Waste No Time a za ním v zadní části kompaktního pole jsou Old Memories, společně s ní také Jack Check. Aktéři jsou už za polovinou protilehlé roviny, v čele dostihu je to zástupce stáje FVRL, je Kálevín San Gorenzo, za nímž na druhé pozici cválá Last Chance, přes kterou se teď vnější stopou posouvá New Moon. Kilometr do cíle, koně nabíhají do lahovického oblouku za vedení San Gorenza před dvojicí New Moon a Last Chance, za nimi na čtvrté pozici pak je to Kissy Sturm, spolu s ním je tam v tom dalším sledu také Rapety a favoritka Eagle Babe, dále za středem pole Respect společně s Lord Wildem a Baby Summer, dále Fabrian Erste v zadní části pole točí do finiše, stejně jako vzadu pole Lady Go. Aktéři ve finiši posledních 500 metrů do cíle ceny Nagano Golda, v čele dostihu středem dráhy San Gorenzo, ale vedle něj je to Last Chance a z vnějšku točící favoritka Eagle Babe. Dále pak následuje Kissy Sturm, New Moon a finišující Respect po vnější straně dráhy. Posledních teď 250 metrů do cíle, Last Chance je ve vedení, ale Eagle Babe útočí. Teprve po druhé v kariéře startující Last Chance ze stáje Stroji na Litvínov s Tianou Mášovou je ve vedení, ale Eagle Babe útočí, bude to Last Chance nebo Eagle Babe? Last Chance před Eagle Babe, Last Chance první, Eagle Babe druhá, třetí San Gorenzo, čtvrtý Kissy Sturm a pátá Old Memories, to by měl být doběh dnešního šestého dostihu ceny Nagano Golda, dostihu v němž tedy triumfovala překvapivě Klisna, která teprve po druhé v kariéře startovala Last Chance ze stáje Stroji na Litvínov s jezdkyní Taťánou Mášovou v sedle.